My jsme piráti ze San Andreas. Dobře, jsme tady u mě doma a můžem teda začít ten heist. Jo, Kurt je tady, ten neposlušný a teďka jde to Zuk. O! Kde ten otravnej zmrt? Ale ne, to Zuku, ne. Počkat, Korty, kde je kurva Radek? To já nevím. Kde, no tak asi jsme bez Radka nebo tak něco, já nevím. Já si vsadím, že by někde... No to si děláš prdě. Ups. Tadá, jdeme kurva na to! Bože, to je píče. Takže doufám, že vám dneska dobře zaplatí a podíváme se, jaký speciální kontakt nám to dá, nebo kdo, pro koho budeme vůbec pracovat, jsme se to teďka nedozvěděli. Ale ne, zase on? Well, he's a warmongering right-wing douche with all the subtlety of a red dildo. Whatever. Point is, Percival is shithole. We believe, at least, that's what the red dildo seems to suggest. What I got told on shithole and what my boss, who doesn't want you to know his dildo, will pay you to discover because what? Don't worry about the why, just worry about the red dildo. Tyba, Radku, vážně, ten aut... Oh, co to? Bodyguard, buyer, lookout, no to jsou té rozdělení, kurva. Radek, tyba, nenápadnost level. Dobře tady. Ty, Korty, vážně, co to? On má prostě sako a má takový hotro čtyřku. Velká přestřelka, že? Graduej. To jsem nebyl já. Graduej. To jsem nebyl já jsem tě viděl přede mnou. Já to fakt nebyl, vol. Ještě. Korty, prostě proč máš tu skurvenou čtyřkolku? Protože já jsem Korty a Korty může. Jde, Korty. Rowan. Dobře. Můžeme jít autem? Co? A? To Zuku, nešahaj na to auto, proč padni? Ještě tam nejeď. Já ještě jde mě krdě. To Zuku. Jsou tady. To Zuku, schovej ten bas. Oni tam neprojedou, vole. Co? Takový thug life, kámo. Co ty rasisto? A jsou tady ty zlí. Tak Rowe, jdem na to. Tak jo, pojď se schovat. Ty gráže, to Zuku, rychle. Postřílíme ty sráče, jdeme na to. Jdeme tady zimu. Co tam děláš? Kurva tady je! To mi nepustilo! Bože, jak tomu nabil se zavře? Tam je to zlo. Skurvený FIB! Šli jsme pro skurvený kódy a dostanem FIB jednotku! Pravě. Jane, mě to nezavírá, kurva. Nezavírá se tam, že jsi moc toho. Radku, za tebou! Radku! Kři, pěti! Jíčo! Brouvi, nech mi ho toho troda. Co to kurva? Ty šuráku! A to se nebude, co ti přišlo to zvuk. Já mám ty granáty, tady jsou. Tady jsou miláčci. Ne, já to hodil pod sebe! Až se prdel. To si ze mě děláš prdel. Ty pí... Korty left. Ty. Já se trochu omlouvám, já trošičku vynechal internet. Jebaní Radku. Ty velká růžová pistol. Ty seš debil. To je čurák fakt, ty vole. No, vůbec jí nevím, vůbec jí nevím. Hej, počkej, nemám zbraně. What? Já nemám žádný zbraně. Já mám celý ten kruh prázdnej. Tady to ještě, to z... Radku, tohle je vážně na hovno pozice, máš pravdu. FIB stojí za píču, sráči, já o ty zmrdi mě vytujou, tak to ne. A ono je tam víc, aha. To je píčo. Počkej, potřebuji ty samopaly.
Ne, řekněte. Ježište, proč jsi tam les? To zuku jsi píče, fakt. Ne, proč tam leze? Co jsi tam dělal? Ty jsi mě bečkoval, nej, ty nebyla. Já ne, chápu, to, no, já za to nemůžu, kurva. Prostě jsi děvka! Jsi prostě mami. Děvka! Mami, oni mi tady uráží. Ty vole, přestaň. Ale to zuku! Jdeme ti! Nestřílej! Můžeš mi vysvětlit, co kurva zase děláš? Chtěl jsem červenou tečku! Já jsem ho chtěl zasednout. No Korty, kdo teďka zlobí? To je Korty! Ty jsi takovej kreten! Ty tady říkáš, jaký Tozuk je čurák! A pak vystřelíš tu světlici ty! Jako kdo je větší kreten? Kdo je větší kreten? Ten, co říká, že jsou ostatní kreténi a potom je sám kreten? A nebo ten, co je jenom kreten? Oba dva. To byl taky opravdu. Kde jste? What? Kde kurva jste? Ano. Hej, já ten... Proč jsme u tvýho baráku, kurva? Jo, ano. A proč já jsem přímo tam? Já jsem přímo tam, kurva, maglo. What the fuck? A auto? Já jsem přímo tady, vo! kamo, to. Já si prděl. To si... Kdo? Jaký kreten? Víš, jestli zase mám to baráku, no je dobrý. Kdo to chybí? Korty! Baráku! Jelik už to není žádný auto, tak se asi budu musit pěšky. Šáhni na to, o jo, nešáhni na to. Jo. Jo. Kdo vy? Stěte. Já prostě končím, jak může být někdo tak debilní. A to jsem neměl zbraně, to jsem neměl zbraně. Wow, key kódy vole, tak gratuluju, získali jsme pár kódů. Tak, vezmeme insurgenty, budeme mít oplátovaný čuráky a nikdo nás nesundá. Jako, budeme mít oplátovaný auta, jako, jestli vás zabijou i oplátovaný, ne, tak já na to mrdám. Ne, Radku, ne. Víš, že jsou hnedka tady ty čuráci? Kde mám tu? Já nemám zase zbraně! Dále, já do něch! O, vesty, náboje, o, svaté náboje, zbraně. Beru všechno. To jsou kvéry! Jdu to tam zpátky v jednom kuse, no, nevím, jestli to bude těžký. What? To zuku, ty čuráku! Ah, do prdele! Já... Ale rychle už tam to... Ty debile! Kuterák, ne? Oh, co je? Já mám jenom pistolku, čím to mám? Korty! O, já jsem dal pistolku, MLG! Korty, jeď! Mary Better, vole, the security, my prdel. Aaaa, oni mě zabijej, pomoc! Za všechno můžou hackři! Ježiš, ty vole, Korty, vážně. Korty, to si děláš prdel. No a Korty to posral, konec mise, čo? Já chci, ty vole... Sundej! Zuku, rozstřílej ho. Ty vole, to rozstřílí kamkoliv jinam, než na ty skurvený číp. Co? To zvuk je šebestová. O. Tak to máte vrát. To jsem tak moc chtěl udělat. A teď ještě tady to. Čuráku. Kipič slav. Yeah.